Čus lidi, všechny vás vítám při dnešním mém vlogu. Dnešní vlog bude na téma já líný, nebo prostě línej. Prostě já jsem líný, prostě. Chtěl jsem se to tak trošku přiznat, protože opravdu jsem zatraceně línej. Ale to je potom. Protože já jsem zatraceně línej a to protože já už línějš, když mám uklidit, tak už to línějš neumím udělat. Teď jsem si tu uklízel, přišel jsem akorát ze školy, tak jsem se tady uklidil, aby prostě... No to je jedno, ta mikina to nemá být. Takže jsem se trochu uklidil a rozhodl jsem se, že vlogy budou na postelí. A ne, kecám. Jak jste si mohli povšimnout, mám nasvětlení tady. Ano, jsem hrozně světlý, já vím. Mám dobrá minerálka. Tak. Na téma já línej. Nebo líný, prostě. Ne? Vlog téma línost. Takže, no to je jedno. Prostě chci vám všem mým odběratelům a mým divákům chci přiznat, že jsem zatraceně línej. Já už to vím o sobě strašně dlouho a pořád jsem to neměl přiznat. Takže, protože těch pár měsíců, možná jeden, jsem nenatočil na Golden Desert Alpe, protože mi bylo líno natáčet. Jo. Takže jsem zpátky opět na Golden Desert Alpe, jak jsem mu pošel to můžu řívo, ale to neřeším, protože tak to teďko jsem s tím velice spokojený. Sice už to má trochu dlouřejší a pořádku. No, tento vlog bude možná udělaný přes Sony Vegas. Co to je ten Sony Vegas? Je to věc, přes kterou se renderuje, stříhá a upravuje videa. Takže abyste to dělali přes ten YouTube editing. No, přes YouTube edit. Ne. Sony Vegas. Budu mít ještě intro, protože mi můj odběratel, nebo i můj spolužák, i můj kámoš, prostě jsme jak měli něco. Máte odkaz v popisu videa na jeho kanál hispalus1.cz, ne, hispalus1.cz, tak. On mi s tím trošku pomůže, trošku mi s tím pomůže, takže jsem tím velice vděčný. Ale teď se vrneme na téma já líný. Takže, když se mám uklidit, teď jsem to uklízel hodinu. Kluci a holky, hovno. Uklízel jsem si tady celou hodinu pokoj. Takže, mi je línost natočit věc, aniž by to dopadlo dobře. Ano. Druhá věc. Číslo 2. Jsem línej. Třeba udělat tu nejmenší práci, je mi to hrozně líno. Za číslo 3. Typu 3. Ne. Věc číslo 3. Jsem línej v tom, si něco stáhnout, je mi to líno, prostě, je mi to líno. Číslo 4. Je mi líno. Si udělat něco prostě do školy, prostě je mi líno. Číslo 5. 1, 2, 3, 4, 5. Je mi líno. Počkejte. Je mi líno vysílat pokoj. Takhle. OK. Efekty úplně nejlepší na světě. Ne. Dneska video let's play
Shit. Všecko je to za kamerou. Fuck! Všecko je to za kamerou. Hej. To. Vidí? Číslo 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nechce se mi dělat nic. Ne. Takže tohle video bylo všecko. Pokud se líbilo, nechte like. Pokud vám přišlo jako Mirda, dejte palec dolů. Tímto se s vámi loučím a zatím.